Myslím si, že u nás ve škole jako je přátelská komunita, že jsou tady všichni fajn, že učitelé rozhodně se nesnaží nás nějak jako potápět nebo být proti nám, spíš naopak. Všichni jsou milí, vstřícní a pokud ti učitelé vidí, že se snažíme, máme nějaký jako cíl nebo za něčím si jdem, tak jsou velice napomocní. Jmenuji se Ondřej Muroň, studuji střední uměleckou školu v Ostravě, konkrétně design výrobku. Jsem studentem 4. ročníku, tady maturitního. Na školu jsem vlastně dostal doporučení, líbil se mi tento obor, na který jsem se byl podívat na Dni otevřených dveří. A doporučuji určitě, ať se všichni zájemci přijdou podívat. Chodil jsem také na přípravné kurzy, které jsou velmi obohacující. A určitě potom vlastně ten daný budoucí student aspoň bude vědět, do čeho zhruba jde a co ho čeká na těch talentových zkouškách po případě. Vlastně prvák, druhák jsme se učili spíš jakoby kresbu a jakoby takové ty ruční dovednosti. Pracovali jsme také se sádrou, s tou hlínou. No a od toho 3. ročníku už vlastně začínáme používat ty počítače, programy, kde se učíme těch skic, z těch papírů dávat postupně do toho počítače a z toho potom vlastně vygenerujeme ten 3D model, který si následně můžeme vytisknout na 3D tiskárně, vyřezat na laseru, poskládat a už je to takové kreativnější. Máme jakoby docela dlouhou výuku, která se vlastně dělí na oborové předměty a klasické předměty jako čeština, angličtina, dějiny výtvarné kultury. V poledních hodinách máme třeba 4 hodiny tu návrhovou a realizační tvorbu, ve které teda pracujeme na těch našich zadáních. Tady byly lampičky, tak jsme vyráběli na konci roku lampičky na klauzurní práci závěrečnou. Na tu máme vlastně 90 hodin. A vlastně přijde zadání na papíru, sepsané. My musíme postupně plnit ty jednotlivé části od vlastně skic, nějaké rešerše, kde jakoby si děláme průzkum toho trhu. Skici pak dále rozvíjíme v počítači. Vlastně máme hotový produkt, máme k tomu veškeré podklady, celou cestu, kterou jsme si vlastně prošli. A potom teda ještě prezentaci, díky které to vlastně jako celé prezentujeme. Povinnou praxi máme vlastně v 3. ročníku. Tu si hledáme sami, je to na nás, v jaké firmě. Já konkrétně jsem byl vlastně v designovém studiu kousek od Masarykového náměstí, kde vlastně jsem navrhoval různé skříně, jezdil jsem na schůzky s těma klientama, které oni mají a bylo to zajímavé, no, určitě. Rozhodně bych jim doporučil ty přípravné kurzy. Vlastně já jsem taky nechodil na žádnou zušku, mě jenom bavilo si občas něco nakreslit a na základní škole jsem něco málo kreslil, ale nejsem žádný jako, neřekl bych, že bych měl prostě nějaký super talent. Takže určitě ty přípravné kurzy, kde vlastně se připravíte na ty přijímačky, projdete si všechny ty druhy, co tam budou na těch přijímačkách, na těch talentových zkouškách.